babička vlastně přesně věděla, ta dotyčná ženská, jak s tou babičkou má mluvit, jo. A dokonce, když ta komunikace probíhala, tak říkala, ano, to je moje babička, to je její hlas. Jo, což jsem úplně vytřeštil oči a říkám, to se málo kdy toto stane. Jo. Mocká, když jsme dělali nějaký případy, tak takovej hodně byl hrůzný případ, kdy člověka vždycky dímá takový zvláštní pocit strachu, jo, protože kdo nemá strach v této oblasti, tak v podstatě by nebyl jako normální člověk. Jo. Takže strach to je přirozený půd sebezáchoví a člověk si tím vytváří energii, aby mohl ustát to, co se tam děje. Jo. Takže když jsme byli na případě v jednom na Táborsku, jo, v Chýnově, kde tam to mělo takovou velice pohnutou historii, to místo historický. Byla tam snáva tenkrát točit brněnská televize, jo, jeden díl do pořadu vyloženě, který byl na to natočený, jo, doteky tajemná. A v tomhle tom pořadu vlastně to bylo naživo natáčený, jo, co se tam dělo v tom domě. Že to znamená, my vždycky, když někde přijedeme na případ, konkrétně i v tomto případě, tak provádíme napřed náslech s těma lidima, jo, protože předtím se s náma vždycky začíná to tím, že zavolá telefonem nebo napíše mail. Jo. Buď mu odpovíme, nebo s ním v tým telefonickým hovoru jim poradíme těm lidem za základní ošetření, což je většinou, že se použije kuchyňská sůl, nebo ne kuchyňská, ale spíš mořská sůl je lepší, že se použije, že se posypou prahy u dveří a parapety u oken v celém baráku zevnitř, nebo bytě, to je jedno. No, dojde ke sklidnění většinou, ve většině případech, protože sůl, jak známo, vytváří takzvaný záporný, on ty, který oni nemají rádi, jo, nevyhovují jim vyhovujou kladný jonty. Kladný jonty vytváří nějaký elektromagnetický pole, jo, jako v tom ovzduší, hádky, všechny nepravosti dělají kladný jonty a proto se jim tam daří. Dochází ke snížení teploty v místnostech, jo, k prudkému snižování až třeba o 10 stupňů při té aktivitě, protože ta entita dokáže nasávat z toho okolí vyloženě prostě jakoby pro svoji vyšší aktivitu, tak nasává okolní energii. Jo. Takže používáme termometr, jo, laserovej s přesností desetiny stupně, takže prostě, aby jsme mohli i toto prokazovat, že hele, teď, podívej se, tady je ubytek a na kameru prostě to zabrat, nebo tímhle způsobem to uchovávat nějak, jo, jako by ten důkaz. Další, co je věc a co je dost podstatný a důležitý, tak je, když potom provedeme s těma lidma ten náslech, čili je to taková ta promluva, co kdy, od kdy se děje, tak potom náslechu se provede prohlídka toho místa nebo toho domu celého, ten člověk nás provede a podle aktivit, že tamhle jsem viděla postavu, tamhle jsem viděla se míhnout stín a tak, tak my rozmisťujeme techniku neboli infrakamery s nočním viděním, jo, a provádíme po rozmístění ty techniky normálně záznam a na monitoru sledujeme, co se tam děje. A mezi tím se provádí takzvané vyšetřování, kdy vždycky dva lidi jdou nějak do nějaké té místnosti a tam prostě ve tmě, že jo, tak si tam sednou a komunikujou buď přes ten Ghostmeter nebo přes to PSB7, přes ten Spirit Box, tak provádí komunikaci vlastně s těma entitama, které tam jsou. Až skončí ta komunikace, tak vlastně každý případ končí tak, že se provede rituální odvádění vlastně těch entit do světla, či se čtou žalmy z Bible, jo, já používám ta Bibli kralickou, z který to pochází a pak tam máme ještě takovou zvláštní klauzuli, aby bylo všem prostě odpuštěno, je v tom odpuštění, je v tom prostě, aby ty duše nějakým způsobem si uvědomili, že můžou teďka odejít, že se odvírá brána, takže to je v tom.
No pak už následuje jenom modlitba, vlastně po určité takové časové prodlevě. Je to takový zvláštní pocit vždycky, kdy oni odchází, tak je zvláštní tlak na hrudi. Lidi popisují, ale nám se to děje taky úplně stejně. Někdy se přijdou jakoby rozloučit, že se člověka dotknou, někdy lidi říkají pohlazení, cítí, někdy cítí, jakoby procházeli pavučinou nějakou. Někdy dokonce je vidí, jo, i my někdy vidíme, není to po každý stejný. Každý případ je specifický a je jiný. A vždycky, když skončíte rituál, tak udáme modlitbu, jo, Otčenáš se pomodlíme za ty odejdivší duše, a pak dochází k tomu, že si popřejeme vzájemně pokoje, obejmeme se, jo, a teď podle situace i třeba ty lidi v té rodině, podle toho to člověk cítí v tom srdci, jestli teď to má udělat nebo ne, ale vždycky to lidské oběti je potřeba, aby se vyrovnal to napětí, ten náboj, který tam byl, aby věděli, že jsme něco pro ně udělali. No a potom zbalíme tu techniku, jo, a provedeme vlastně, to už je nad ránem většinou, tak provádíme vykuřování, nachystáme obřad s pomocí vykuřovadel, používáme speciální vykuřovadla a provádíme vykuřování celého domu, čili to ošetření proti jako tomu, aby tam už nic nebylo. A samozřejmě pak použijeme ještě svěcenou vodu, kdy vlastně vykropíme celý dům svěcenou vodou a dáme takový požehnání, očistíme je vykuřováním a dáme jim požehnání potom celý té rodině. Jo? No pak odjedeme pryč a za nějakou dobu asi 3 až 7 dnů dochází ke sklidnění těch zbytkových reziduálních energií, my to nazýváme, protože v mozku těch lidí jsou zaznamenány vždycky určitý podněty, které je vedly k tomu, že nás zavolali. Jo? To znamená, tamhle jsem viděla stín, ten mozek si to pamatuje a teď ta informace se musí vybít, protože už tam nic není. Většinou třetí den už je pryč. Nastává tam klid, je zajímavý důkaz to, že se mění ta teplota v těch místnostech, že třeba dám příklad. Dům, kde, když řekneme, laicky straší, tak se nedá dost dobře vytopit. Je tam neustále zima. Jo, může tam být sebelepší topení, je tam zima. My jsme zažili břeclavý případ, kde šlo o malý mimino, který tam nemělo klid prostě v tým domku, tak nás ta rodinka zavolala mladá a byli tam dva staroušci, kteří nemohli to místo opustit, protože těm mladým oni jim to jako prodali, ten domek. Ale chtěli se s nima rozloučit a chtěli jim sdělit, že nám jdou v šuflíku od nich nějaký poselství prostě v nějakým zahradním domku, šuflíku, že tam je obálka, v ní je dopis pro ně, pro tu mladou rodinu. Jo? No, tak začali se projevovat tím, že chodili do koupelny, jo, a v té koupelně všude bylo třeba, dám příklad, 21 stupňů, v té koupelně bylo 16, když tam hicoval radiátor prostě naplno, že by tam bylo fakt jako teplo. Tak pán, že jo, izoloval všecko, jo, snažil se izolace, dveře, jo, aby netahlo nikde, v okna, tohle to všecko špičkově zabezpečený, furt 16 stupňů, jo. Tak dobře, po komunikaci, tam byli dva staroušci, kteří se nám mají objevili v podobě takových kapek, který letí, je to vidět v tým záznamu té infrakamery, takový jak kapka to vypadá, jo? Někdy je to obří koule, čili je úplně čisto, není tam žádný prach normálně a teď třeba po 2,5 hodinách najednou letí taková zvláštní koule, která si to smaží prostě přes celý ten úsek, jo, kde ta infrakamera zabírá. No a my pak děláme analýzu, že se snažíme, jestli to nebylo třeba nějaká částice prachu, nebo to nebyl hmyz, nebo něco takového, takže to převedeme do videoformátu a pak se to jako zkoumá ještě a takhle, jo, aby jsme nevypadali, jak se říká, za blbce. Jo. No a je zajímavý, že jak jsou ty duchové malovaní v knížkách, jo, v různých, v té formě těch kapek takových,
Takže když je ta aktivita někde, tak tyto kapky, jakoby asi velikosti 10 cm, takový zvláštní kapky tam prostě lítají. Jo? A podle počtu těch entit tam jsou, jo? Takže tady byly dvě. Letěla koule a pak dvě kapky. Jo? A tak jsme vzali Ghostmeter a šli jsme tam vlastně a teď jsme komunikovali s nima na tom místě. No a byli to původní majitelé, to nám řekli, že jsou původní majitelé, to nám potvrdili a řekli nám, že teda chcou nějakým způsobem tam jako, že tam něco zanechali a chcou, aby ti mladí to našli. Jo? No tak dobře, tak toto poselství jsme dělili těm mladým manželům. No a oni na to konto šli, teda našli ten dopis a tam bylo napsaný, aby byli jako šťastní a tohleto, že teda toho domku ať si váží a takhle, jo, a že si tam můžou cokoliv co představovat, že jim to nebude jako vadit, jo. Takže to bylo takový, jak se říká, po té smrti to poselství, který oni by ho tam nenašli normálně, jo, protože o ten domek tam nechodili a takhle, jo, v té zahrádce, no a takže to bylo takový zajímavý případ to taky, jo. No a potom byly různý prostě, dali jsme případ vymítání třeba, jo, když se nám podařilo vymítat vlastně démona, zlýho démona konkrétně, to byl Bál, jo, jeden z těch nejhorších, který postih 17-letou dívčinu, jo, která byla nějaká nešťastná, měla velice těžký dětství, že otec byl alkoholík, jo, prostě máma na ní nějak nestačila, jo, tak holka začala trošku jako se zajímat i o magie a o tyhle ty věci, až se dostala na místo, kde něco na ní skočilo a od té doby se začala měnit. Jo. No a tam ty indicie posedlosti, které jsou popisovány i v literatuře, jo, tak že jo, my když jdeme dělat tento případ, řešit někam, tak požadujeme psychiatrický jako vyšetření u toho člověka, jestli byl psychiatra, aby se to nezaměnilo třeba s nějakou paranoidní schizofrenií nebo něčím takovým, nebo nějakým psychotickým prostě, aby to nebyla duševní nemoc. No, u tyto holky všechno bylo v pořádku. Takže jsme to šli řešit sami. S holkou jsme napřed promluvili, s rodinkou taky, jo. A provedli jsme normálně vymítací obřad, který spočívá ve čtení, v latinském textu je to, ve čtení prostě liturgie, jo, je to asi na 5 stránek a 4 ta liturgie a ta se opakuje tak dlouho, pokud ten démon neřekne svoje jméno. Jo, jakmile sdělí jméno, pak už to jde, pak to je snažší. No a teď mezi tím ve filmech je popisovaný různý takový ty hrozný projevy, jo, jak to otáčí hlavou kolem dokola, tak to ne, toto, ale může se dostat ten člověk, že zvrací nebo něco takového samozřejmě, ale jsou tam indicie a tyhle prvotní indicie bývají neklamným známkou, že se může jednat o něco jiného než nějakou duševní poruchu. Takže oči se otáčí v sloup u té dotyčné osoby, je vidět jenom bělmo, pak to přechází do stavu, kdy ta osoba v tom ataku toho démona uvnitř sama sebe najednou cítí prostě, že to už nemůže zvládat. To znamená, začne nadávat prostě tomu příslušnému exorcistovi, čili nám bylo nadáváno tam slova prostě píp, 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 samý pípání by bylo. No a potom začne mluvit jazyky, které nikdy předtím nestudovala nebo nepoužívala, jo, někdo řekne, jasně, dneska se naučím angličtinu, francouzštinu, španělštinu, dobře, ale nenaučím se nějaký starý jazyky jen tak, jo, a už vůbec ne, třeba perfektně latinu, jo, nebo něco takového. A teď ta osoba začne prostě ten démon, jako ovládá, tak to chrlí ze sebe v latině nějaký věcí, pak to přejde do jiného jazyka. A hlavní, co je indicie, že se jedná opravdu o něco takového, tak většinou na tom člověku, na tom exorcistovi nenechá takzvaně nic suchou. To znamená, pokud nemá ten člověk zametýno před vlastním prahem, čili nemá čisto v mysli, čisto v těle a čisto v duši,
tak mu to dá patřičně najevo, že na něho napráská úplně všecko, co ten člověk prostě komu kdy udělal, jo, a co ví jenom on sám. Jo, pokliže je to démon doopravdy, pokliže je to duševní choroba, tak to nejde. Jo. To je nekladná indicie. Další, že v místnosti během vymítání se sníží teplota až o 10 stupňů, jenom přitom, jako jo. Potom v blízkosti té osoby, která má tyhle znaky posednutí, dochází zpravidla k tomu, že lítají předměty. Samovolně se pohybují předměty, jo. Letí váza, tamhle letí nějaký hrnek, jo. Takže je to dost jako toto. Pak ta osoba má velkou sílu, čili slabá dívka může mít sílu, že ji musí držet 3-4 lidi, jo. A dokáže smíknout 100-kilovým člověkem vozit prostě a odhodit do třeba 2 metry, úplně bez problému. Tak to jsou takový ty neklamné indicie, že se nejedná o nějakou prostě duševní jenom chorobu, jo? Že ten člověk, že tam je něco, co opravdu ovládá. Jakoby. No, takže se provádí ten vymitací obřád, tím čtením, mezi tím, že jo, se mu žehná svěcenou vodou, maže se exorcizovaným olejem. Jo, někdo může namítnout, to dělá jenom církev, no, ale ta církev nic moc dneska v dnešní době proto dělá takzvaný přímluvy. Je starý, jakoby zásady exorcismu, co se dělali dřív, se údajně podle nových regulí už neprovádí. Jo. My je provádíme, ale vždycky s tím, že k tomu přistupujeme s úctou, s pokorou prostě a s velkou zodpovědností, takže ten rituál si nahráváme na kameru pro jistotu. Jo, kdyby cokoliv se stalo a samozřejmě pomoc nebo toto zavolat je automatický, jo, lékaře, cokoliv je potřeba. Takže i tyto věci, bohužel už, nebo bohu dík řeknu spíš, jsme prováděli asi 7 těch rituálů už. Je. Jo. O tom se nemluví, o tom to se nikde moc neventiluje, jakoby ten záznam, který my máme k dispozici, jak nemůžeme stejně nebo ty záznamy zveřejnit nikde, protože prostě to by vyvolalo obrovskou paniku mezi lidima a hlavně by to lákalo takový ty dobrodruhy, jo, k něčemu takovému a že by viděli někde nějakou osobu, která má třeba duševní chorobu a dalo by se lehce spléct. Jo. On člověk to fakt musí mít už, jak se říká, trochu v krvi a zmáknutý, aby nějakým způsobem tady toto se dalo rozpoznat. Jo. Někdy tu posedlost nedělá démon, ale dělá ju entita, jo, které se říká revenant, neboli z francouzského revené, jo, navrátilec, revenant, nemrtvý. Jo. Co je to nemrtvý? Nemrtvý je entita, už ne duch, už ne duše, která vlastně se vrací, protože nemá v hrobě klid. Takže to souvisí s tím mrtvým původně člověkem, tím, že je jakoby z části astrální součást a z části je to substance, která je podobná, já bych to nazval plazmě. Jo? A plazma, jak známo, dokáže ovlivňovat všechno možné. To znamená, má to inteligenci. Jo? Takže to dokáže ovládat elektroniku, dokáže to úplně bez problému napsat zkaz na notebook. Měli jsme případ tady v tomhle tom Beskydech, kdy 17-letý kluk, prostě byla tam nějaká holka, která uhořela v místním líně a normálně mu na notebooku zanechala psaný vzkaz, protože ho o to požádal. Do té doby se jenom vozila na kancelářském křesle, takže kolikrát se jim stalo, že byli dole, to bylo nahoře v podkrovní místnosti a to křeslo jezdilo po té podlaze z jedné strany na druhou a vždycky, když se šli podívat, tak bylo na jiném místě. Jo, měli tam takovýho, někdo by řekl, je v poltergeist, ale poltergeist je vytvořen lidským mozkem, ale taky může být vytvořen tento jev entitou, jo, což se dá prokázat právě umístěních těch infrakamer. Jo. Nám se podařilo entitu zaznamenat na infrakameru, když jsme byli v Nové Vsi u Tachová, jo, tak tam máme zaznamenaný inflagrantý opravdu pohyb, kdy běžel černý stín z jednoho rohu pokoje do druhého. Evidentně černý stín.
A málo kdy se to povede, někdo si myslí, že se povede, prostě duch tam takhle letí, jo, to není tak jednoduchý, protože za první oni nepozujou nikde, že by pozovali, to by ta infrakamera tam musela běžet třeba, nevím, týden, 14 dnů v kuse, jo, a být tam ta aktivita ještě k tomu, jo, protože oni nemají aktivitu dennodenní třeba, jo, oni mají aktivitu, já nevím, jednou, dvakrát týdně se to projeví. A pokud je nikdo neprovokuje hlavně, jo, a není tam zlo třeba, jo. Takže to byl taky takový zvláštní zážitek, co máme. Máme nějaké fotografie, jinak analyzujeme fotografie pro časopis Záhady života, s kterým ta spolupracujeme už roky, jo, teď to je 5 let. A můžu říct, že jsme analyzovali kolem 1000 asi fotografií, jo, a opravdových nebo podobající se to nejvíce duchům, jo, tak bylo 10 a z těchto 10 vylučovacím způsobem jsme měli 3 snímky, které byly pořízeny prostě dobrým fotoaparátem, byly pořízeny za určitých podmínek, který to má splňovat, jo, to znamená nějaký protisvětla a takovýhle věcí. Ale spíš taková, jak se říká, ten náhodný snímek, ale máme fakt 3 fotografie duchů. Jeden je ze zámku Žinkový, kde prostě v absolutním prázdním zámku najednou 2 postavy v historických těchhletěch šatech, 2 ženský postavy takhle koukají ve okně. To máme jeden. Druhý je od nějakého pána, který už nevím, jestli ještě žije, ale nějaký pán nám poslal ducha, který ho vyfotil na zámku, kde si, že byl s manželkou, jo, no, mé obyčejným foťákem prostě blesknul tam a opravdu ten duch tam je evidentní s obličejem, jak tam takhle letí, jo, tím prostorem. To je druhý, no a třetí máme takovej toho našeho démona, jo, který máme takový, je to takový zajímavý snímek, jo. No, takže pak to bylo vyhodnocený, jo, a dokonce jedna paní dostala, myslím, naše tričko, jo, který jako jsme jí byli osobně předat za zachycení entity, která normálně byla ve sprchovým koutě. Mělo to obličeje a bylo to oblečené a mělo to tady motýlka pod krkem ještě jako uvázený. Jo.